Já jsem ti volala, víš, že bys mi to třeba zvedla. A byla ty, a já byla ty. Hora, co to je za číslo? Mám číslo. Takové číslo nikdo. Takové číslo. Nikdy se pozdravím jak pozdě. Ah!
Ale to je to, co
Thank you.
Tak vás vítáme v půlce zápasu.
Thank you.
Jo,
samozřejmě pro mě tam. Thank you.